to bych si taky nejdřív mohl vzít ty očarované knížky. A sem bych mohl hodit tohle. Teď se mi uvolní místo. Sem bych mohl hodit šutry. Tak, teď se mi to sem vejde. Tady si sem dám meč. Nerozbitnost tu nechci, co je tohle? Je mizáková záhuba. Plus 7 to má furt, ale na pouky to bude mít víc. Síla. Síla tam nejde, jo. Co to je za volovinu? Že by to šlo sem jenom, to je taky blbostné. Co je to zase za záhadu? Na luk to je taky blbost. On není. To jde jenom na luk, jo. Jsem teda čekal něco jiného. Tak. No nevadí. Takže já budu pokračovat v tom, no ale... Tady chvíli čeká, asi se pozabijím. No a nejdřív tady vyřeším tuhle situaci. Já budu muset vykopat tady ten tunel. Tenhle ten zazdím. Teď se tam si nejdřív nějak dostat. Což nebude problém. Takhle, jo. Dobře, ale nejdřív vymlátím tady, to bude asi aspoň jeden level. To zadarmo nikde nedostanu. O, tady je. No, trošku víc než jeden level. O. To je docela účinný, tady to, že jich tam docela hodně za malou chvíli. Čest. Tak já se mu rovnou do ruky tohle šutřisko a jich možná nebudu mít dost, takže si radši vemu ještě jeden. Kde mám ten odpad? Ne. No tak si tam zůstaň. To zazdím, no. To má moc chytrý. No a teď se musím vykostkovat nahoru. A pak potřebu... Tady. Jo. No. Uvidíme. To bude možná chtít potom tam nějaký úpravy. Já jenom projíždím, to nic. Tak. Takže tady budu muset. Mě tam schodí ten zomba, to vím. Jau. Skočí na hlavu. Ježíši dalšího. To je blbec! Aspoň jsem si otestoval, že tohle funguje. Dobrý, no a jak se tam teď dostanu? To je blboun. Aj, to jsou parchanti. Já vím, jak to udělám. Bude potom rychlejší. Prostě obráceně.
to měl nějak zazdít. To šašení. To bude za dva široký. A stejně budu muset ještě, no. Ještě bych musel. No, stejně tam musím vyjet a nechci to obcházet, tak to je jedno. Neschazuj mě dolů hlavně. Co to tam je? Kostlivec? Jo. Rychle to tady zadělám, než si mě všimne. Nějaká děura. Takhle tam nedošáhnu. Ale to mi vůbec nevadí. Já jsem chtěl rovnou takhle. Tak. Zase. Tak teďka tady potřebuji udělat nějaký takovej. Už to asi zapadá. No takhle ne. To dělám asi jenom takhle. Abych zase. Tak, jakou bránu. Jsem mohl dělat taky jinak. Když mám ty poslední dvě, tak je dám takhle. To bylo zvláštní. Tak, teďka jsem potřebuji vylejt vodu. Když ji vyleju sem, bude to v pohodě. No, snad, jo, co se stane, když to teď skopnu? Dá se, že to funguje. Tady bych měl dávat asi pochodně. No, nebylo by to zrovna špatný. Jenže já nemám uhlí, no, tak smůla. Hezký, ale já potřebuji tady zvětšit ještě to jezírko. Když budu padat, když vám by to tam nebylo potřeba, co ten zombík tady někde? Tady někde? Zatím! Ježišmarja, jsem se lekl, až jsem z toho pustil meč. Všude, no, tak ještě není pořádně vyzkoumaný. Tohle si vemu. Ne, kde jsem to skončil? Takhle a takhle. Fuj, co to je? Tak. No, to je takový nebezpečný, že tady spadnu na roh. No, snad tam nespadnu. No. Takže já si jdu zase pozabíjet ty kostlivce. To bych mohl mít už na další level, teda na další knížku. No, já mohl bych dostat zase něco, co ještě nemám. To by se mi líbilo. Nezdá, že to tady hodně tentokrát. Sakra. Ještě dva levely.
No, nebo jeden a něco. Tady to je divný, to musím nějak opravit. No, to je lepší. Co to tady designuju, to jsem vůbec nechtěl. Tady bojuju o přežití, a ne, aby to bylo krásný. Tak to, že tady je rohovej, tady ne. Co to je za moresy, tohleto? No, tak aspoň takhle. A tohle je zase co? Tak, tady zahodím zase luky, už jenom jeden, pochopili, že je nechci. To tam vypadá. No, nevím. No, tak jedu. Potřebuji ještě, myslím, rovnou knížku. Padejte tam, zombové, nebo kostlivci, nebo co jste zač. Tohle asi můžu taky zázovat, to maso, no. Mám to sice dost, ale to těch kostí. Semínka, ty opravdu potřebuju. Ale jedno louč ještě. A jeden schod, kam bych ho dal. To mi asi ještě nevíde na ten jeden level. Kdo ví? Au. Ne, nezabíjejte se. Jo, mám 30, dobrý. Tak, najím se na to a jdu. Doufám, že dostanu něco novýho, něco novýho. Něco novýho. Tak jdu blbě. A taky jdu blbě, sem jdu. Knížka. 30. Účinnost. No, dostal jsem něco novýho. Dobrý, nestěžuju si. Nerozbitnost 3, účinnost. Síla, takový velký všechny. No, co to je? Zahodit. Semínka? Zahodit. Jo, takhle. To bych musel být vedně, že? Tak. Nevím, proč tady skladuju štěr, který můžu taky zahodit. Co ještě můžu zahodit? Semínka můžu zahodit, tady nepotřebuji skladovat na šlapnou desku taky. Tohle taky můžu zahodit, a to už se mi sem nevejde. No, tak já to nejdřív zaházím. Takže to byla semínka, luk. Deska. Maso. Všechno. Ještě schody můžu zahodit jedny. No, akorát je blbý, že já nemám uhlí, sakra. Zase budu muset na uhlí. Tak ještě na zahození tady mám vlnu. Tady tu blbost. 4 kameny. Jo, a ten jsem nezahodil. Ten. Ne, sbírat to nechci rozhodně. Zahodím. Tak. Účinnost to je na krumpáč. No, to je dobrý. Ale na krumpáč bych potřeboval ten looting nebo fortune teda. Tak, co tady máme dál? To je asi všechno. Tak si aspoň ty šutry srovnám trošku. Zase štěrk. Gramofonová deska, to taky zahodím. No,
Tady si nechám bordel. To je asi všechno. Takže já můžu jít na Endermana. Ještě zahodím tady ten bordel. Ještě jednou si tam naklepu kostlivce. Štěrk, deska. No. Takže naklepu kostlivce. Půjdu na Endermana. No a teďka vlastně už jenom budu enchantovat, až to vyenchantuju. Zabíjet Endermana, až ho dovyzabijím. Budu mít dost perel. A teď se budu moc vydat domů, no, jenže... Myslím si, nemám radši už domů v tady. Takový docela. Nevím, jestli se mi chce úplně domů. No, nic jiného zajímavého mi nedali. Už je tam slunečno, takže já to zkusím. Takhle na půl hlavou ve vzduchu. No, bude to určitě rychlejší. Kdyby to chytlo tu druhou rychlost, to by bylo lepší. To nevím, proč to někdy chytne. No, každopádně stejně je to rychlý jako blázen. Oproti tomu lezení rourama, jeskyněma. Teď mě to schodí. Už to vidím, hele, uhlí. Sloup. Se tam proklestím. Vylejzá slunce, už jsem se lež, že zase zapadá. No, zase nám tady něco uteklo. Trošku pokuchám tady. Rozmnožovat už. Možná to vyvraždím potom. Tak nějak trochu. Jako. Pochopil bych. Že se dostanou ven tím pádem, když stojí na teleti a ono vyroste. A pak oni přeskočí dolů. To bych pochopil. Ale pochybuju, že se tomu tak děje. Tohle ještě vrátím. A tohle bych mohl taky. A všechno ne zase. Zbytečný. Semínka, kůže. Si nechám. Tohle tam můžu hodit tak. A se můžu šoupnout maso. A jdu. No, co s těma bambusama? Bych asi mohl vykuchat všechny, protože mi tam akorát překážejí teďka už. Místo na ně mám. Kam jede? Sem, no, to ještě bude chvíli trvat, no, ale já taky než tam dojdu. Kdybych tam mohl ještě zničit lopatu na nějakým písku. Přečnívajícím. A to bych chtěl udělat trošku jinak. Já bych potřeboval nějakou rampu v prostředku, vyvýšenou, abych nebyl takhle u země.
Kdyby byl trochu vejš, to bych měl lepší rozhled. Jenže to nevím, z čeho bych to postavil. Jste mu písek, tohle mám to tady zahlazovat. Asi tady na prd. No a z písku bych tu rampu neudělal, to by byly maximálně... Ono i dvě kostičky je dost. Furt lepší, než být takhle na zemi. A co pak tady mám? Tohle se můžu přidat. Dvoje šípy to v životě nevystřílím. Tady mám hodně písku, tak já si ho vemu. A zkusím postavit tu rampu asi. Že to by zase, to zase bude trvat hodně dlouho. Tak jde asi tak prostředek. Tak tady. Tady no, přímo přes to pole. A to není moc dobrý. A to jenom takhle vedle toho pole. Začnu v prostředku, protože náhodou bych se netrefil. Skončil bych přímo v poli. Tím pádem, když to udělám, tak už tam bude moc zůstat. I když je k ničemu asi už. Takže o kostičku vedle bych to ještě udělal. Když mohl bych jít radši sem. Nebo tam. To je dilema. Půjdu sem. Takhle. Takhle bych to udělal. Zvýšit to potom můžu vždycky. Zvyšovat to můžu, když se mi zachce. Doufám, že to nedělám zbytečně. Opravdu to k něčemu bude. Je to bude složitější trošku. Zpátky. A to je blbá jedna věc. To, že když z toho spadnu, tak už na to nenalezu. Jako třeba teď. No, tak to si vždycky můžu postavit ten kousík, ten jeden stupínek. Enderman za to stojí. Jo, takže takhle půjdu. A ne, to je to lepší rozhled. Ještě bych mohl takovou dvě kostičky vejš. To už tam už vůbec nenalezu potom, ale... No, zatím to udělám takhle. A zároveň by byl... No, že u něj může se střelit i ten kostlivec, ale pak bych mohl být ochráněný proti zombíkům. Tady asi je to furt málo, no. Já bych to musel vykopat okolo. Písku mám, že nevím, co s ním. No, musí to být prostě přesně v cestě. Si to aspoň vemu, už to moc potřeba nebude, možná. Nechci to stavět nahoru, to mě tam bude zasekávat. No, teď to vemu takhle.
to spojený skoro. Ještě ty jednu, dvě kostičky navrch by to chtělo, no, kde slunce za chvíli to vypukne. To ještě dám ty dvě kostičky. Creeper mi to bude ničit. No, uvidíme, jak to dopadne. Tak, takže to je jedna kostka a to je druhá. Tak. Počkat, jak to bude vysoko. No jo, to už je paráda. Ale to už nestihnu do noci. No, aspoň se budu moc vždycky rozhlídnout, co se tady děje. A na to mi ani ten písek nevystačí, bych řekl. Na tu další řadu. Můžu běžet i do zádu? Nemůžu. Chází mi písek. Už by mu to mohlo končit, ne? No, proto. Tak tady takhle vylezu, vylezu sem. No, poslední. Ale tamhle v bedně mám takový dojem, že ještě nějaký písek byl, nebo jsem si vzal úplně všechny. Nějaký písky potřebuju na to, na ty schody, když spadnu nebo se skočím. Já jsem si za úplně všechno, no, tak tohle už si musím nechat. Teď si mám mečisko. No a pojďte. Kostlivec se předvádí jako první. Tak, pojď sem, ty mene. Ty ne, zombo. Tady po čtyřech se objevujte. Tady je jako hezký místečko, tady byste se mohli čtyři objevit. Nic. Co ty, uděláš mi něco? Asi kdybych šel blíž, tak jo. Ta na mě nedošáhne. Zkušenost, pojď sem. Leze. A nepřileze. Jsou nějaký zatvrdlí, nějak se tady neobjevujou. Halo. Creeper, je. Toto zase dopadne. On nesyčel. No, tak jsem tady v bezpečí, jak je to dobrý. Nic. Nikde nic. Tamhle se objevily čtyři, to jo, to se mi líbí, ale špatný. Špatný typy. O, tamhle taky čtyři. A je to ještě naučím. Jdou všichni po mně. A je tam kostlivec dole, to ne. Já ti nevěřím, creepře. Ježiši, co to je tohleto? No jasně, no. A spadnu přímo ke creeperovi. No, to víš, jo. A stejně všichni povraždím za to. Půl jedenáct
11. Nebo 11,5. Kolik mi to všechno dá? Jeden level, druhý, dva levely. No, to je paráda teda. Ještě mi to tady sklidil. Teď budu popravovat nějakou zeď kvůli tomu. No, a mohl za to kostlivec, no. Začal střílet, já jsem uhnul. Takhle to dopadlo. A věděl, že s nima budou problémy. Je, že se než naučím ty endermeny vylejzat. Ten kostlivec mě se střelí. Aspoň uvidíme, jak to bude vypadat. Jau. Zeď asi moc účinná nebude. Jak tak koukám. Mau. A jdu na tu druhou poušť. Ty záchody by mohl bych je zbourat, protože... Protože už se nebojím endermenů napřímo tolik. No, tak mohl bych je tam nechat, no, zatím. Malej zomba, toho nemám rád, hele. No, už jsem měl radost, no, to byl se zomba tamhleto. No, ty vůbec, jdi pryč. Zase ani ťuk. Tebe je čas teďka. Nebo jo, tak já tě zabiju. Ježíš, oni budou na pomoc. Další, a já si to potřebuji vyřídit tady s Endermanem. Tady je takových zombů. To já nevím, jestli to dám i s těma zombama. To asi nedám. Nebudu otravovat, tady musím na ně moc soustředit. A musím to zkusit. Nebo musím nejdřív všechny vymlátit. Tak já ještě zkusím všechny vymlátit, no. Snad dají pokoj potom, jestli mi zmizí. Už těm zombům nikdy věřit nebudu. Aspoň přidejte. Tak mi dejte aspoň všechny ty zkušenosti. To všechno. Není tam další. Creeper, ježiš, to je ještě horší. No, aspoň je po něm, tak pojď. Se ten aktivní něco mi nakonec nic nedá. O, dál. Haha, tak to jo. Tak, aspoň že tak. Ha! Rychlý. Člověk řekne ještě. No a už tam není. Pane bože, teď jsem se na něj nestihl ani podívat. Ještě. No. Dejte mi ho. Já ho tady viděl. Byl můj. Zombák. Armáda creeperů. Chci ještě jedno endermana. Kdyby mi nic nedal, tak aspoň si s tím zabojuju. No, místo toho, myslím, dají tady toho blba.
ještě hluboká noc, ještě by se mohl objevit. No asi ne, no. Když se tady neobjevuje už nikdo. No, tak aspoň ten jeden, no. Předtím jsem jich zabil 6 a nic z nich nebylo, no tak aspoň mám jednoho, jo. A perlu z něj. No, co tady s tou zdí? Bych tady mohl nechat jako památku. Meč mi za chvíli pouchne. Půjdu si uklidit perlu. Hele. Taky mohl dát už na jedno místo, abych tady nemusel furt zkoumat, kolik jich asi mám. 8, přenesu si je tam. Se mám nějaký luky blbý. No, nevím, jestli tu zeď zase nezbourám. No, když na ní vylezu, tak jako je to lepší, no, ale nechám ji tam. Bych potřeboval nějaký kole tady postavit, protože chodit furt sem tam, to mě teda vůbec nebaví, ale teď bych si mohl aspoň upravit tu cestu. Ten kopec kopat. Schůdnější trošku. No, jenže to tady toho je, ježišmarja, to než skopu nějak schopně. Takhle, ještě jsem to chtěl až takhle, jo, ježišmarja. Tady nějak ohraničím aspoň, abych věděl, kudy to mám naplánovaný. Takhle. Zase nemusí být úplná dálnice. No, takhle to hezky projdu. A je to vymalováno. Teďka to ještě takhle v obědu. Zpátky. A tohle už by měla být ta finální úroveň a mě bouchne akorát ta lopata. Je to tak? No, úplně to tak není, no ale ještě by to mělo být takhle. Aha. Zkoušej. To se tady nějak zasek trošku. Ne, ono mi to nemohlo víc sem, tady ten kousek. A vím, že mám u sebe krafťák, ale je moc práce ho pokládat na zem. Mám vůbec dřevo. Nemám. Vyřeším. Tohle bych mohl taky zrušit, ať to tady nezaclání. To zase slyším. Teď jsem někdy zazděl díru a zůstali tam zombové. Tak, sem dám perly 14. Ještě potřebuji 12.
Na cestu 5. Je 17. Ještě 3. A mohl bych se vydat zpátky. Ještě nemám enchantovanou. Enchanty, dobrý. No. Co jsem to chtěl? Lopatu. Lopatu. Sekera mě bouchne za chvíli taky. Tu taky rovnou vyrobím. Hele, z tohohle udělám prkna. Sekeru udělám takhle. Tuhle tu rovnou zahodím. Takový krámy. No, kde je slunce? Nade mnou, to asi nestihnu. Skočí do díry. Podívat se, co se tam děje a věc zpátky, se budu krát zdržovat. Já tady radši naberu nějaký dřevo. Tady to koukám. Jsem nějak nedořešil. A rovnou to tady bude trošku přehlednější. Tady bude všechno schudný, tak odsaď odejdu. Já se sem můžu kdykoliv vrátit. Tak, ani barák jsem si tady nepostavil. Jo, takže to už by byl ještě tenhle ten hnusnej křivej, který sejmu. Ještě leze dolů, že jo? Jo. No, tak já si jdu ještě. Na dřevo už nejdu. Ale to zahodím a to stejně cestou seberu zase. Aha. A tady si dokuchám tu cestu. Já jsem ji začal tamhle někde. Srovnaný, se mi tady dobře běhá. Kolik jsem to říkal, ještě 3 perly, jo. Ano to. Už je v pohodě, to horší budou ty levely, no, abych dostal ten looting. Takže looting, looting. Nebo teda fortune, looting už nebudu potřebovat. Ale ten by se hodil vždycky na něco, tak. Takže nevím, no. No hlavní je na ten krumpáč, abych dostal hodně diamantů. Tak tyhle dva, looting a fortune, se hodí vždycky, no. Takže ty bych ještě chtěl, jakmile budu mít. A nebo bych už si mohl šoupnout toho hmyzáka na meč. Já nevím, kolik to bude potom chtít zase všeho. A žere to levely. Mohl splnit aspoň ten to ocenění, už jsem dlouho žádný nesplnil. A teďka už to moc tak rychle asi nepůjde. No. Ale mám hodně kolejí, tak až se vrátím domů, tak bych mohl dodělat tamten. Tady to mám nějaký nedovohraničený. Kde je to slunce, už to bude zapadat. Za chvíli to stíhám. Takový práce jenom kvůli tomu, že udělám pár kroků. Aha. No
tak s tím jsem nepočítal teda. Tak to zase nedokončím. A nebo já to dokončím. To totiž udělám takhle. Takhle. A je to. No, a pak, že to nedokončím. Raz, dva, tři. Vyžeru všechno, teď mě zajímalo, kolik už toho mám. Hotovo, teď je pryč. Hodně toho mám. Tam jsem zapomněl nějakou kosku. Jo, to je ta tvrdá. Tak. Meč mám skoro zničený, když tady s ním sekám do písku, tak se nemůžu divit. Projdu se po mojí zdi, jen co se, a tam jako nejsem. Tady vždycky jdu, tamhle vyskočím a jdu. Bych mohl jít. Všechno bych tady mohl srovnat se zemí na úplnou placku. Ne, ne a ne. Tak, jakmile se začnou objevovat, tak já vyrazím na mojí zeď. Jsem si měl rovnou vyrobit. No, začíná tma a hned dostanu hlad. Naschvál. Jsem si měl vyrobit ještě jeden meč, co když mi bouchne. No, tak ho domlátím krumpáčem, no, to mi taky bouchne, tak lopatou. Co už se objevujou. Ještě nic, zalejzej, zalejzej. Tady se objevte 4 endermeni. Čekám na vás. A už se objevujou, jdu na to. Jenže pavouci umějí líst po zdech, no, ale to mě nevadí, protože já jsem rychlej. A nebo je sejmo, a tady se objevili 3 creepři a jeden zomba. Nic moc. Tamhle taky nic moc nalevo. Budu koukat všude okolo a spadnu. Bába nalevo, fuj, tam nejdu. Teď mi chcete říct, že nic, jo. Máme kostlivec, tady to bylo vždycky tak štědrý na to rození a nic teďka. Jeden zombam. Ale takhle by to nešlo. Zničím ten a tím přivolám Endermana. Jemu se to nebude líbit. Zničím pryč, buď ať jich jde 10 na jednou, anebo nikdo. Zdržování s jedním zombou. Tak se podívám ještě tady z vršku, tamhle zničím ten kaktus. Ne, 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 nekoukejte se. Na mě vůbec o mě nevíte. No. No, takže já zase asi půjdu na tu druhou poušť. Nevím, jestli to mám oběhnout někudy jinudy, než přes tu zeď. Oni se tady stejně už zase zmizeli, takže můžu to vzít zase tudy, aspoň mám větší rozhled, no, proto jsem to stavěl. No, až by se to nějak přemnožili, to se říct nedá. Podívejme se, rychle za ním, než zmizí. Dokonce tady mám připravený i záchod na něj, ale... Pojď, já ho použiju dokonce.
Tam je moc příšera, Creeper. Račeč. Ty na mě nechoď, Skeletone. On na mě jde. Ne, nejde. O, nic mi to nedalo. Se musím podrbat na nose. On mi vlez na zeď. Se mi objevil na zdi. Já to říkám furt, že ty skeletoni jsou tak drzí hrozně. To jsem byl odbytečně složitý. No ale nevadí. Dobře. Tím bych chtěl naznačit, že tam nemám chodit. Už mám zase hlad. Po snídaní se rozhlídnu a jdu dál. Aspoň jednu perlu. Ne, šikmo se tady moc dobře chodit nedá. Tak já to vemu teď ještě takhle po pravý straně. Trošku se tady projdu. Slepice, jo, co tady dělá? Kde se tady vzala? Nic. Kostlivec. To je nějaký chudý. No, a hele. Už to není chudý. Rychle zabít a rychle, než mi zmizej. Tak se mi to líbí, ale nikde poblíž nemám záchod, až tamhle někde nahoře. A já budu muset zabít ručně a ještě budu muset vymlátit tady ty 3-4 zombíky. A mě bouchne ten meč, to je jasný. Jestli to tady na nich stupím. Ježišmarja, kolik jich tady je? 4 ještě, jo. A už je to tady. Nastupuje krumpáč. Tak. Vy nikam nechoďte. Ty vado, tady jich je. 5 endermenů najednou, tak to jsem ještě neviděl. Nebo ještě víc. 6. A já nemám čím zabít rychle. No vlastně botama. No vlastně ještě takhle. Opravdu chytrý. Ale tak na tohle bych si asi ale měl postavit ten záchod. To už přestává být sranda. Nepůjdu takhle blíž. Takhle se to nestaví, já už ani nevím, jak se to staví. Takhle tři. Ale to sničím. To je ten moderní. Teď musím ale se nějak trefit doprostřed. Doufám, že mě pojď třeba ty. Ano. Tak se mi to líbí. Další pojď. A ty taky. Všichni sem pojďte, ježišmarja, kolik ta je. Tady bylo. Teď ti jako vynahradit to, že jsem nechodil, jo, no, celou dobu. Já to nemůžu sebrat, já jsem asi plnej. Něco zahodím. Dej to sem. Ještě vy dva. Ty parchanté, zrovna teď, jo. Pojďte sem oba. Tak
teď si teda napravili reputaci takových endermenů nahromadě. Tak to jo. To je omlouvá všechno, co jsem o nich řekl. Kolik jich mám, těch perel? 5. Ohohoho, bába, hele. Oh, to bylo maso. Už jsem tam zapomněl krafťák úplně z toho. Takhle, kdyby to šlo od začátku, to by byla paráda. Ale já tu bábu zabiju. Když tam tak... Když mám takový úspěšný lov za sebou. To bych tam musel nejdřív dostřelit. Vykoupe se. Asi horší trošku. Tak nejdřív spadne do vody. On to lítá někam jinam. Pak spadne do hloubky. Tak kolik těch šípů do ní? Ale to udělám takhle. Smrtelná, nebo já nevím. Kolik mi dá zkušeností, by mě zajímalo. Když mám teďka půlku prvního obdélníku. A něco z ní ještě vypadlo. No, to teda moc ne. Zlatý zomba. Nějaký meč mi dala, nebo co? Nebo se mi to zdálo, nebo to byl šíp. Každopádně to bylo úplně na prd, se tady zdržuju s nějakou bábou. Takže teďka to dosmažím domů, do mýho druhého domu a vlastně třetího. Já už jsem nespal v posteli, ani nepamatuju. Tady ta čínská zeď. Asi to dělám zbytečně složitě. Tak teďka odstartuju, skočím dolů, zabiju pár kostlivců. Asi mám ty písmena 21 nějaký schnilý. Taky divný. No a očaruju další knížku. Já doufám, že dostanu zase něco novýho, co ještě nemám. Sakra, jsem to tady skopal a málem tady zabloudím. No. O, dálnice. Takových endermenů, tyjo, 8 jich tam bylo, mám dojem. Tak co, krávy už jsem vycvičil? Ne, tam je nějaká, to je asi cizí. Aha, ono jich nejde víc než 16 na jednu hromadu. Tak takhle no. Tak. To by stačilo. Jak jsem na tom zbrněním, boty bych si mohl vyměnit. Ale teď mám raz 2,5. A teď. Teď mám míň, jo. A myslím, že tyhle jsou lepší. Schraňuju zbytečně, zahodím. Co se tady upeklo? Nic. Zahodím, zahodím. 3 jsou mi na prd. A jdu. Je to ono? To není ono. Ne, to není ono. A to bych ještě musel vědět, kudy jdu. Do toho podzemí. Haló. Tamhle má moje brána s vodou.
zkusím nějak žuchnout šikovně. Radši bezpečně, tak. Zase mám tady ten bordel. Zahodím. A tohle můžu taky zahodit. A tohle můžu taky zahodit. Tak. No, jdu se podívat, kolik jich tam je. Třeba tam budou ještě z minula. Jestli se, ale to asi zmizejí. Když jsou tam z minula, tak ještě. A navíc jsem je zabil. 9 levelů. Tady budu muset udělat. To bude zlý. Bych si tady měl vymyslet nějakou činnost. Mezitím. Když taky nic nevypálilo. No ale co tady? Já potřebuji uhlí. No hlavně, že seberu nějaký hnusný luk zase. Ale ty boty mi vybouchnou za chvíli. To je radši zahodím a vyrobím. Já si hodím zrovna do cesty. Zrovna chytrý. Tak. Takže já musím být tady. Tam oni padají, no. Ale já bych mohl. No, já nemohl. Já bych potřeboval někde tady blízko být, aby tam padali. A ještě krom toho jsem si to zase vzal něco. A ne to zahodím, až zjistím, co to bylo. Boty. Krom toho bych potřeboval někde kopat ještě. To bych sice mohl třeba tady kousek. No, že bych tady něco našel, to asi těžko. Ale mohl bych tu chodbu udělat na dva široký. Jen tak, bouchne krumpáč zase. To nářadí nic nevydrží. Udělat dva široký jen tak pro zábavu během čekání a ještě bych si mohl vyrobit schody, abych tam rovnou šoupnul. Ty se dělají takhle. Tak 40 schodů. A to musím vzít takhle stejně, doufám, že se tady neprokopnu někam, kam nemám. Samý problémy, samý komplikace. No, tohle už bude v pohodě. No, ještě nějaký železo bych tady mohl najít cestou, ale to asi těžko. Teda železo. Uhlí. Železo mám tolik, že nevím, co s ním. Skopnu, ať je to takový celý. Tak, a tady je to nějaký. Nějaký nefunkční. A to teda tady vystavím zatím. Bude to na dost duchu, půjde. Už jsem se lekl, že nemám šutry. Co dělám? Tady už to má být vlastně to. Proto je tady ta díra. No stejně to, já to nezatočím. Takže quest číslo 1, jak zatočit schody. Když jsou ve dvou řadách. Asi takhle. Tam už to nemá být. Jsem v nějakým blbým tom. Takhle ze spoda. Tady vidím kulový. Ne.
to jsem se zase pustil do něčeho. Jdu radši pozabíjet zatím. Tady chroustaj. Hlavně nestřílejte. Když se pozabíjte, já nic nedostanu. Kulomet. Já to nesmím měnit vejšku, přece to nemůžu, když to mám takhle vyměřený. No, že bych to udělal jenom takhle speciálně. Takhle speciálně. Bude asi divný, takový. To, jako já to nedělám na krásu, ale mohl bych to udělat kombinovaný. Jinak bych to musel celý předělávat. No a tady by to bylo zase dvojitý. Zase nakopu tuhle blbost, kterou nechci. Ale to vůbec nevadí. Tak. Tak. No a teďka můžu zase takhle. Dvojitě. No. Jasně. Hezky a tady to mám tak hnusně. Jak jsem to tam sakra udělal? Dej mi do té rachoti, tak dlouho až vás zabiju. Je plošinka. A na tuto dám. Ono se to vyrobí. Když tohle skopnu, tak tady plošinka není. Musím dát. Tady to prostě nevychází. Ne. Že tady to vychází. Je to prostě jinak. No, už jsem moc dole. Ještě se tady podívám jednou. Schody dojedou. A tady jsem to měl udělaný. Prostě je to jinak než tady. Měl, že schod, pak je zeď. To bych musel skopat celý o jednu. Když tohle to skopnu, sem dám kostku, sem to dám, tak to bude ono.
vodě. Asi já se sem budu drandit. No, co se dá dělat? No, jinak bych to musel skupat o jedno níž. Aby to taky šlo. A čas na to taky mám. Teoreticky můžu zkusit, jo. Doufám, že tam ty kostlivci padají. Jo, slyším nějaký rachot, tak je to dobrý. Tady vylepšuju chodbu, která je úplně k ničemu. Skoro. Jo, tak něčím se zabavit musím. No, a je to ono. Abych ještě sundal. A je vymalováno. No, proč tady se tam nepostaví takhle nějak hezky? Takhle, tak. Tak se mi to líbí. Ta chodba je moc vysoká. Tady je uší. Tak tady si teďka se namlátím. Kostlivce. 29, 30. No, no, to bude 30, to už tam vidím v těch nohou. Je to tady. A hele. Zkusím, jestli to nebude nějaký zázrak. Nerozbitnost 1, síla 1. 1, to je napravd. Tak vylítnu nahoru. Nejdřív začnu vyhazovat bordel. Luk, luk, no to je asi všechno. Pak si vemu knížku, jdu na to. Chci zase něco novýho. Úder, tak to bude určitě na ten meč. Síla je na luk, na úder bude na meč. Že mám pravdu. No to toho vím. No jde to, ale plus 7 furt, plus 7. A když tam budu chtít dát potom druhou věc, tak to bude stát určitě víc. Dobře, takže tohle bych mohl pomalu, ale jistě zařídit. Protože já budu chtít síla hemizákovou záhubu. Tady ty dvě budu chtít na meč. Tím splním ten to ocenění určitě. Sebou nemusím tát tolik písku, to je úplně zbytečný. No. Takže teďka potřebuju 6 levelů, abych se posunul kousek dál. Tohle můžu taky zahodit. Já vlezu sem, ještě budu přemýšlet. Tady není nad čím přemýšlet. Prostě tam šoupnu tyhle dvě. Samý pěkný věci. Aspoň mě se líbí. Mám ještě 21 schodů.
Takže potřebuji 6 levelů. To bych tam mohl zkusit, co bych tam sakra dal jako první. Mizákou záhubu, pak bych našel nějakýho pavouka a na něj bych to zkusil. To by možná mohlo jít. No to budeme muset být určitě v oboje. No. Padejte! Ne. Šest levelů. Tři, čtyři, pět. Šest, dobře. Hodný skeletoní. Na konce 8. Tak. Šoupnu to na ten meč. Zomba. Musím asi skočit dozad. Tak, meč. Mizáková záhuba, nebo tohle. Zkusím tohle. Tak. Hihihi. Teď, když tam budu chtít dát tohle, to bude stát 7, jenom o jeden level víc, tak to je dobrý. Tak na to si ještě počkám. Zase mám 3 luky. 1, 2, 3 a dokonce ještě tenhle a ten je možná... Co jsem zase sebral? To neumí zahodit pořádně, no. Schovávat si ho nebudu. No. Tady nic nepeču. No. Už se můžu připravovat na další ocenění. Už to cítím v kostech. Aha, aha, aha. Moment, kdybych tu zeď udělal tam, to znamená tady, kdybych ji udělal tam, tak by byla široká. To by zase nevyšlo tady, to bych musel tohle udělat tam dál. Kdyby tohle to bylo takhle, tak by to bylo ve vzduchu. No to je prostě, by se to muselo předělávat moc. Co to je? Nemám to uhlí. Kolik je to všude? 7. 6, jo, to dám. Paráda. Tenhle tady kostičkovaný. On byl sudný. Tak, jdu si tam dát další enchant. Sem. Tak a tak. Úder. O. Co je? Ne, že to mám hmyzákovou záhubu pořád. Podvod. Co to je za volovinu? Ono mi to dovolí udělat a nedá se to tam. Co to má znamenat? Malo? Co to má znamenat? Tam tma. Není, no. Já potřebuji tmu na pavouka. Bych to vyzkoušel. No tak to mě teda zklamalo. A jestli to nejde, tak to tam nemá jít. A ne, že mi to sebere 7 levelů.
Podvod, samý podvod, tahle hra. Teď bych zase čekal na... Tak já je vymlátím, potom půjdu nahoru, zkusím si mu nějakýho pavouka. Jestli mi to dá ocenění. Se mlátím jiným. Brnění. Nejtlustší a zůstane tam jako poslední. Až jsem z toho dostal hlad. 9 levelů. To jde. A tam jdu. Má to význam tam chodit, když je tam světlo. Asi ještě jednou zavraždím tady kostlivce. Nerozbitnost, síla, účinnost. Asi vemu jednu k sobě, ať to mám připravený. No, to teda nevím, co to má znamenat. No, moment. No jo, máme tady pravidelnou pauzu, že jo.